Čau, dnes tady je no a já vás vítám u dalšího pokračování z Roblox a dnes si ukážeme, jak dostat odměnu za všechny ty Ready Player 2 eventy, které jsme dělali. Odkaz na ten habíček budete mít samozřejmě v popisku. Vy mi tam klidně napište, který úkol z těch všech pro vás byl nejtěžší. Jestli pigy, včeličky, high school, nebo ta střílečka zombíková, nebo dungeon prostě, nebo je s tím autem. Klidně mi to napište do komentářů, co vám přišlo jako nejtěžší. No a my si jdeme vyzvednout svoji odměnu za to, že jsme to všechno dokázali. Jinak lidi, pokud mě neodebíráte, budu moc rád, když tam hodíte odběr za všechny ty předměty, co jsme si ukázali. No a my si jdeme pro ty krásné brejličky, které jsou za odměnu, když máte kompletní všechny tyhle ty portály otevřený. Hoho, ho, aktivuje se to. Uuuu, a brejle vidíte je tady? To jsou oni prostě. Yes, máme. Takže tohle to byl vlastně poslední poslední předmět z Ready Player to Eventu. Za mě musím říct, moc krásný event, fakt se mi líbil, bomba, jupí, jupí, fakt krásný event. A jsem rád, že Roblox se zase vrátil k tímhle starým eventům, kdy je to je trošku těžký, abyste dostali nějaký předmět zadarmo, protože jenom ty promokódy a jít něco jenom zmáčknout si a získat je strašně jednoduchý, ale tohle jsou pravý eventy, který byly vždycky dřív, ale další co získal. Paráda. Tak jo lidi, jak jsem říkal, pokud mě odebíráte, byl bych moc rád, kdybyste tam dali odběr. No a my se uvidíme u dalších předmětů zadarmo, nebo u her. Mějte se krásně a mějte se krásně. Ciao.